Vítejte do nového videa. Dneska tady máme úplně totálně z brusu nový unboxing na mini konzoli jménem Playdate. Před námi mě totiž oslovila firma Panic, jestli bych náhodou si nechtěl vyzkoušet právě jejich novou konzoli Playdate, která se nově dováží i do České republiky. Tahle ta malinkatá konzole je unikátní v tom, že je opravdu velká jako něco takovýhleho, má černobílej obraz a hlavně má na straně takovou krásnou malou kličku, kterou se celá ta konzole ovládá. Je to hrozně takový zvláštní, ale je to hrozně unikátní. My se dneska lidi podíváme na tuto konzoli, my si to krásně vyunboxujeme a rovnou se potom podíváme i na nějaké moje první pocity a celkově potom si dáme nějakou menší mini recenzi na tuto konzoli, protože bych ji samozřejmě chtěl pár dní vyzkoušet, otestovat a pak bych vám z toho dal moje krásné pocity. Když tak samozřejmě tuto konzoli si můžete oficiálně objednat na jejich stránkách, máte když tak dole popisku videjka, můžete se na to mrknout. A já jsem na to strašně natěšený. Ty kráso, pojďme si to krásně otevřít a jdeme se na to schválně mrknout. Jo, a taky samozřejmě mi můžete do komentářů napsat nějaký váš názor na tuhle tu malinkatou konzoli, anebo samozřejmě můžete dát i like na toto videjko, anebo se mrknout na můj Instagram. Nicméně zároveň k této konzoli mi došel kryt na tuhle tu malinkatou konzoli, který je dokonce vodotěsný, což je mega pěkný, docela jako cením, že mi k tomu dali takovýhle malinkatý kryt, na ten se určitě taky podíváme. Nicméně ale pojďme si tuhle tu malinkatou konzoli konečně vyunboxovat, jdeme otevřít konečně ten balík. Nicméně samozřejmě by vás možná mohlo zajímat, co v podstatě na této malé konzoli si můžete třeba jako zahrát, že jo? Protože přece jenom, když to má nějakou takovouhle miniaturní, že jo, páčku nebo tu kličku, já jsem si teď vůbec totálně nemohl vzpomenout na slovo, tak si musíte fakt přece jenom na jednu stranu říkat, jako co si na tom zahráte za hry, že jo? Reálně vám řeknu, že pokud tuhle tu konzoli vlastníte, tak vy si na tu konzoli můžete vytvořit i svoje vlastní hry. Všechno je kompletně zadarmo, oni vám reálně na webu dají oficiální dev toolkity, tak říkám to snad správně, díky kterým si můžete udělat svoji vlastní hru během pár minut. Fakt jako je to hrozně jednoduchý prej. Já bych možná, pokud budu mít dokonce někdy čas, možná to chtěl taky zkusit, ale spíš si myslím, že se mi to nikdy nepodaří, protože já jsem na tohle totálně vždycky levej. Takže tady je moje krásná odpověď, co si na tom můžete zahrát. Můžete si na tom převážně zahrát komunitní projekty, který lidi prostě fanoušci do této konzole sami vytvářejí, ale zároveň tam jsou dokonce i projekty od docela dost známých vývojářů, což je docela fajn, protože všichni tyhle ty známí vývojáři právě do této konzole úplně si říkali, že kámo, je prostě to je super a chci na to něco sám vytvořit. Ještě než to otevřu, tak bych jenom chtěl říct, že v základu byste tam měli mít nějakých 12 her, který máte vlastně zadarmo. A další hry, které potom tam nově budou přibývat, tak samozřejmě si budete muset třeba zaplatit, ale třeba nečekejte, že ta hra stojí třeba 60 euro jako normální prostě nějaká tříáčková hra. Ty hry většinou stojí kolem 5-6 euro nebo i míň, což je na jednu stranu fajn. A dokonce na portálu Itch.io nebo nějaký podobný jiný stránky, tak tam můžete dokonce najít i hry, které jsou úplně kompletně zdarma, což já se na to strašně těším, až to právě vyzkouším, kdy já si tam na sideloadu nějaký hry a prostě tuhle tu konzoli budu chtít využít na maximum. No a potom si potom někdy povíme, jaký to teda ve finále jako je a jestli tu konzoli bych třeba doporučil nebo ne. Nicméně, ale pojďme už to konečně krásně otevřít. Musím říct, ta krabička sama o sobě vypadá velmi pěkně a kámo, to balení, to si dělá ze mě srandu, to je tak pěkný a je to tak mrňavý, to si dělá ze mě srandu. Reálně já jsem si myslel, že ta konzole bude lehce větší, ale to je tak mrňavý, to je úplně jenom lehce takhle do ruky. Vy sami vidíte, jak já mám velkou ruku a oproti té mý ruce, jak je to mrňavý, to si děláte ze mě srandu, ne? Nicméně můžu vám krásně říct, že tady máme teda krásně z té strany tuhletu kličku, díky který můžete reálně ovládat některé hry v této konzoli. Bez legrace, to je tak pěkně udělaný. Já fakt čumím, hej, s tím si fakt dali hodně záležet, ty kráso. Spínače, kterýma můžete doma potom ovládat nějaký jako ty hry, tak jsou, musím říct, docela dost jako pevně zpracovaný, že to se jen tak nevykliká, což to jsem docela jako dost překvapený. No a samozřejmě bych vám měl říct, že samozřejmě má to teda USB-C konektor, což je na jednu stranu celkem fajn, že tam není USB mini nebo mikro, kam by bylo docela hodně špatný. A máte tady když taky tady ze spoda 3,5 mm jack, což se krásně hodí samozřejmě na sluchátka, kdybyste třeba chtěli nějakou, že jo, hudbu z té hry prostě poslouchat, ale kámo, bez legrace, vypadá to fakt velmi pěkně, musím říct, že teda zpracování je fakt jako neskutečný, to se mi fakt hrozně líbí, takový jako hodně pevný, jo, že to není z žádných jako levných materiálů,
moc se mi to líbí. Nicméně samozřejmě v balení máte tady samozřejmě i nějaký menší manuál, což je mega pěkný. Na to se potom za chviličku podíváme. Máte tady samozřejmě i kábel USB-Cčkovej, to by dávalo logiku. A máme tady teda nějaký miniaturní návod, kámo. Tohle to celý je návod k té konzoli, to si si mě děláte srandu, ne? Dobře, máte tady napsaný, že welcome, jasně, máte na začátku zmáčknout samozřejmě nějaký zámek, kterým vlastně si to nějak potom zapnete, OK. Pak jsou tady samozřejmě nějaký tipy, sleep mode a podobně a to je víceméně kompletně všechno, co vám k tomu vlastně říkají. Hej, počkej, jako, že byste mi třeba reálně vysvětlili, jako, jak to mám zapnout, nebo co a jak si mám nastahovat hry, kam nic stejný k tomu není vyřešený, prostě nic vám k tomu neřeknou, najdi si ten způsob sám. Ale ne, samozřejmě, když tu konzoli potom za chvilku zapnu, tak určitě tam bude nějaký first feel, jakože první zapnutí a podobně, takže jsem mega zvědavej teda, co tam na mě vykoukne. Nicméně, pojďme se ještě otevřít samozřejmě tenhle ten kryt, protože to mě mega taky zajímá, jak bude právě vypadat, co jsem tak koukal z nějakých jako recenzí, tak právě ten kryt na tom vypadá velmi pěkně. Je takovej krásně světlounce modrej, takovej takzvaně aqua, ty krásy, hej, to je taky hodně pěkný materiál, opravdu hrozně hezky pěknýho materiálu, to je vytvořený všechno. A vlastně se zadu, jak máte na té konzoli takový dírky, tak vlastně vy to krásně do toho dáte a ono pomocí magnetů se to k tomu krásně připojilo. A počkej. Kámo, to je jak kdybych měl reálně můj mobil. Počkej, kde ho mám? Reálně to je jako kdybych zavíral svůj mobil. To je úplně stejný, ale moc tomu obalu teda reálně nevěřím, že by to teda bylo vodotěsný, moc mi to teda opravdu jako nepřijde, ale jako obal to vypadá fakt nádherně, moc se mi to líbí. Bez legrace zpracování téhletý konzole je fakt jako extrémně pěkný, to je neskutečný, ale já už jsem strašně natěšený na to, jak tuhletu konzoli teda zapnu a hlavně jaký prostě budou z toho mít pocity. A tak jak na to koukám, tak konzole by měla být evidentně asi úplně kompletně vyšťavená, takže moc si toho jako bez legrace asi neukážem. Ale tak já to lidi reálně vidím úplně kompletně jinak. Já si tuhletu konzoli momentálně teďko půjdu nabít, rovnou si do toho půjdu nainstalovat nějaký hry a my se uvidíme třeba za týden, kdy já vám krásně i zrecenzuju tuhletu mini konzoli a řeknu vám její plusy, mínusy a jaký to celkově bylo s ní ten týden strávit. Takže já jdu testovat. Tak jo lidi, jsem zpátky, dejme tomu po nějakém skoro měsíci testování Playdateu a musím se přiznat, je to fakt jako hodně zajímavá malá konzolka. Na Playdateu jsem si zahrál opravdu spoustu her, ať už to byly hry zadarmo, které vlastně automaticky dostanete, když si koupíte Play Date, anebo i hry, které jsem si já na toho sám pořídil. Dokonce na některých jsem i já sám docela jako ujížděl, že jsem fakt jako se třeba od toho nemohl jako nějak ani odtrhnout, i když to byly třeba jenom nějaký malinkatý tituly, který byste si řekli, hej, to vůbec může někoho bavit a já jsem na tom fakt ujížděl. Hrozně se mi líbí to využívání právě tady tohodle tyhletý páčky, se kterou právě můžete nějak jakoby takhle furt neustále točit. A vlastně je super, že spousta těch her na tuhletu páčku je přímo udělaná. Co se týče zpracování této konzole, tak musím říct, že je fakt jako udělaná ze solidních materiálů. Neměl jsem za celou dobu vůbec žádný problém se sebe menší věcí, opravdu jsem s tím spokojený a nemůžu si to opravdu vynachválit. Já to ani nebudu zdržovat, mrkneme se rovnou na tu konzoli, jak se v ní dá pohybovat, co všechno nabízí a nějakou hru si zahrajem, abyste viděli, co a jak se s tím jako dá dělat. Teď už vám teda můžete vidět krásně obraz, i teda přímo, který je zaměřený přímo jen na ten Playdate. Hrozně se mi líbí, když si chcete momentálně odemknout právě tu malou konzoli, tak stačí, když takhle nahoře kliknete, jako kdybyste odemykali iPhone a otevře se takováhle, v podstatě takováhle ikonka, že musíte cvaknout dvakrát, aby to nebylo náhodou, že třeba si to cvakli nějak omylem, že jo. Potom, co se dostanete do té konzole, tak se tady k vám ukáže takovýhle v podstatě menu, kde tady máte různě jako stáhnutý už nějaký ty hry, já tady mám opravdu jako hodně her a ta samotná konzole nabízí 4 giga vlastní interní paměti, další paměťovku tam ani dávat nemůžete, ta konzole to prostě ani nenabízí. A kdybyste si říkali, že hele, je to náhodou málo, tak ne, že ne, já jsem ani nenaplnil ani polovinu té konzole a to těch her tam mám opravdu, opravdu hodně, to si můžete všimnout, že těch her tam je extrémně moc. Jediný mínus, co bych té konzolce asi vytknul, je to, že v podstatě má celkem takovej dost nepřehledný displej, že občas se můžete podívat, že z nějakého úhlu opravdu nevidíte vůbec totálně na ten displej a z nějakého zase vidíte úplně krásně. Jo? Je to fakt jako takový těžko
uchopitelný, když to blbě řeknu, ale rovnou vám řeknu, kdybyste si chtěli třeba zahrát, nevím, někde prostě po cestě a máte tam prostě tmu, tak si nezahráte vůbec, protože byste na tom displeji opravdu nic neviděli. Což mi přijde, že je fakt jako jediná taková nevýhoda právě tý malý konzole, jinak zatím žádnou nevýhodu u tý konzole fakt nevím. Momentálně se mi vybila kamera, tak jsem si musel dojít pro náhradu, ale nicméně jdem pokračovat dál. Menu je krásně teda přehledný, je to fakt opravdu jednoduchý se prostě navigovat v tom menu, dole vždycky většinou máte nějaký katalog, kde si vy potom tam můžete prostě vybírat nějaký ty jiný hry, které byste si třeba případně chtěli koupit. Kdybyste se chtěli zeptat, kolik třeba nějaká ta daná určitá hra třeba víceméně stojí, tak počítejte od $1 do maximálně $10. Vím, že tam nějaký ty 10 dolarovky tam jsou fakt jako ojedinělé, ale většinou taková ta cena kolem těch $4 je za tu danou hru. Ale nezoufejte, je extrémně spousta free her, který můžete najít třeba na itch.io nebo podobných jiných serverech i nebo na Redditu. Já takhle mám nastahovaných extrémně hrozně moc her, který jsem si tam sideloadnul přímo přes oficiální stránky, ta konzole to krásně podporuje. Vlastně vývojáři ty konzole to sami i jakoby jsou na to rádi, že lidi na to tvořej i třeba jenom takhle hry zadarmo, takže to je prostě skvělý. Nicméně pojďme se ale podívat na nějakou třeba hru, která opravdu jsem si říkal, že prostě to je pecka, tahle ta hra je přímo dělaná na tuhletu konzoli a vlastně ta hra se jmenuje, počkejte jen, když ji najdu, Grand Tour Legends, kámo, to je extrémně pecková hra, jde v podstatě o to, že budete řídit takovýho cyklistu, který je na závodu a vlastně jenom tím, že budete hejbat touhletou páčkou nebo touhletou kličkou, když to blbě takhle řeknu, vlastně ano, i tou kličkou se můžete hejbat v tom menu, což je taky super, tak jenom díky tomu vlastně vy můžete vyhrát závod, nebo vlastně se pohybujete jako ten cyklista. No, je to tak trošičku zvláštní na to, co tady vysvětlovat, ale až uvidíte, tak pochopíte, že to je fakt naprostá pecka. Jdeme se to rovnou vrhnout, hned na začátek vy si musíte vybrat nějakýho teda týpka, za kterýho budete teda řídit, nebo budete jezdit na tom kole. Máte na výběr teda ze tří, já si vezmu většinou, no, beru si tohle Zuma Winterse, takže si ho krásně vezmu. Tady máte samozřejmě na výběr nějaký mapy, já mám zatím na výběr jenom pouze dvě, protože jsem zatím dál se nedostal a vaším cílem je samozřejmě být první. Pojďme na teda Castle Hill mapu a vlastně jdeme se o to vrhnout. Na začátek jste teda 20. a díky tomu, že teda budete hejbat tady touhletou kličkou, tak teda furt neustále se dostáváte dopředu. A vlastně vlevo máte takovej měřák staminy, kde vy vlastně nemůžete furt jako neustále teda jakoby tou kličkou to, jako točit, abyste třeba náhodou, aby vám ta stamina prostě nedošla, jo, chápem se. Je to fakt strašně jednoduchá hra, ale hrozně jako návyková. Mě ta hra extrémně jako bavila, že jsem fakt jako si říkal, hej, do hajzlu, já bych to hrál furt jako dál, ale nemůžu, musím dělat něco jiného, ty kráso, jako. Takže asi jako v takovémhle měřítku mě ta hra jako opravdu reálně jako chytla. Je to strašně jednoduchý, fakt jenom prostě stačí, když takhle budete jen točit a dostávat se dál, abyste se fakt dostali na to první místo, ale já jsem teda zatím nejvíc byl na místě číslo dvě, jo, protože teda toho prvního se mi prostě fakt už jako nepodařilo nějak jako dohnat. Máte tady teda tři kola, který musíte dát a jo, teď mám teda druhé kolo. Je to fakt totálně jednoduchá hra, ale hrozně mě to baví a ještě k tomu to má docela zajímavý soundtrack, já nevím, jestli to tam i slyšíte. Já jsem tomu jakoby ubral trošičku hlasitost, protože jsem si nebyl jistý, aby mi to tady náhodou třeba nepřeřvával, jo, takže jo, jakoby je to fakt cool, momentálně jsem teda pátej, pojď po požence. Vlastně když já pojedu i jako z kopce, tak většinou jakoby naberu nějak docela jako velkou rychlost, takže je to prostě fajn, zábavná hra, no když vám dojde stamina, tak vlastně se zastavíte, no chápem se. Pokud chcete vylézt ze hry, tak momentálně tady nahoře máte takový jednoduchý malý tlačítko, který když kliknete, tak dáte Romana Fera Home a hned vás to hodí do menu a můžete si vybrat zase nějakou jinou hru. Je to prostě naprostá pecka, musím říct, že teda Playdate jsem si opravdu užil za tu dobu, co jsem teď komodál tady testoval, tak jsem si to fakt jako mega užil a věřím tomu, že do budoucna tam najdu i nějaký další ještě jiný hry, nebo furt neustále furt vycházejí nový a nový hry, fakt je to peckový. Já si myslím, že jako na ukázku tahle jedna hra krásně stačila, protože to bych tady ty krásu to tady ukazoval, vysvětloval po jakou dlouhou dobu, protože těch her je na to fakt jako velká spousta. Hrozně se mi ta malá konzole líbí, je to fakt jako takový jednoduchý na cestování a to jsem vám chtěl říct, teď jsem si vzpomněl na to, že nikdy v životě jsem asi nehrál tolik solitér, než na Playdateu. Je to takový trošku jako divný říct, protože jo, solitér na to taky existuje, ale v jakém stylu je na něm udělaný ten solitér, tak jako, nevím,
extrémně mi to bavilo. Hrozně se těším, až tam samozřejmě teďko vyjdou nějaký další jiný hry na tu malinkatou konzoli, nebo dokonce si tu konzoli můžete i sami o sobě nějak jakoby upravovat, do toho jsem se ještě nějak jako nedostal. Případně pokud na tuhle tu malou konzoli vyjdou nějaký jakoby velký updaty nebo něco většího, tak třeba bych o tom udělal do budoucna nějaký videjko. Vy mi ale napište do komentářů, co si o té malé konzolce myslíte. Je to fakt pecka za mě. Sice to má trošičku větší cenovku, asi cca 5000 korun dohromady se vším všudy, a to mi přijde trošičku jako dost, nebo abych to přímo řekl, tak nějakých $200 to stojí. Takže nevím, jestli se to přímo jako oplatí za tu cenovku, ale jako pokud máte rádi takovýhle malý srandy, tak doporučuju. Já bych to tady lidi dneska ukončil, jak jsem říkal, napište mi do komentářů, co si o této malý konzolce myslíte, jestli to má potenciál nebo ne. A my se uvidíme ještě někdy příště u nějakého zase jiného videjka, nějakého třeba tech videjka, chápem se, anebo třeba u nějaký nový ochutnávky. Konečně snad s Makinou něco natočíme. Tak zatím mějte, čus.